Ahoj děti, na straně nadepsané jedna prázdný čtverec se podíváme na čtvrté cvičení. Přečteme si zadání, tak to zkuste nejdříve sami. Pro kontrolu. Přečti a napiš prázdná kolečka, plná kolečka. A teďka proč Prázdná a plná kolečka. Takže přečtu jeden autobus a jeden vlak. Sice jsou to oboje dopravní prostředky, ale každý je to jiný dopravní prostředek. Takže pokud to chci znázornit, tak musím použít i jiná kolečka. Takže nejdříve jeden autobus s názorním jedním prázdným kolečkem. A potom ten vlak, to je jiný dopravní prostředek, takže je to dopravní prostředek, takže taky kolečko, ale jiný. Takže plné kolečko. No, tahle to by byla ukázka, a já bych navrhoval, abychom se podívali ještě tady do toho interaktivního cvičení a trošku se připravili jedno kolo a jedna koloběžka. Takže jedno kolo. Aha! No to mi tam nejde. Takže já nejdříve ten první předmět budu znázorňovat prázdným kolečkem. Jedno kolo a druhý plným kolečkem. Tak, jeden autobus a jeden vlak. Takže ukazujte, co tam mám dát nejdřív. Prázdný kolečko a plný kolečko. Jeden je, co to je, nákladní automobil a jeden osobní automobil. Tak, jak to uděláme? Který nejdřív? Neplný prázdný. Tak? A tak. A teďka jed. Znáte to? Tohle je jeden trolejbus, ten má kola a tady byly elektřinu a jedna tramvaj. Ta má taky kola, ale jezdí ještě po kolejích a elektřinu bere taky tady nahoře. Takže jeden trolejbus a jedna tramvaj. No a jedno metro a jedno auto, jedno metro a jedno auto. Tak, Matýsek nás chválí, no takže když nás chválí, tak vysivemte pěkně tušku a vyřešte tohleto cvičení. Přerušte video, přece jenom se ještě potom sejdeme a porovnáme si řešení. Jeden, jak jsem to předtím říkal, jo, trolejbus a jedna tramvaj. Jeden trolejbus znázorněný prázdným kolečkem, jedna tramvaj znázorněná plným kolečkem, tak tam vybarvím. Jedno metro a jedno osobní auto. Metro prázdným kolečkem, protože je první, a osobní auto je druhé, tak plným kolečkem. Tak já si myslím, že když si to porovnáme, že to máme schodně, takže jsme začali se učit znázorňovat